Nazdar lidi, já jsem Kubias a vítám vás u svého dalšího vlogu a je to vlog z 12. dubna, je právě 6 hodin 58 minut a vlog teda začíná. Takže abych uvedl ten vlog na pravou míru, dával jsem na Facebook, jsem dával příspěvek, jestli chcete, abych dělal z dneška vlog. Byly tam nějaký lajky a byly tam 2 odpovědi, že ano, nebo 1, nebo nějak tak. Tak teda ho tady máte a natáčím. Takže já vám postupem teďka cesty do školy budu vám natáčet video, potom postupem cesty k přídělkyni a potom třeba to už ukončím i u přídělkyně. V minulým videu jste viděli, když jsem jel do toho Liberce, takže prostě jsem potkal bílý tygry, Liberec, takže se může kdykoliv něco jiného stát a tak. Takže užijte si vlog a asi krásný ráno vám přát nebudu, pač vy na to asi koukáte odpoledne, ale tak jo, my se teda pustíme do vlogu. Tady to bylo takový na začátek uvítací a já se ozvu dál po cestě, takže intro. Lidi, pokračuju od autobusu, právě pokračuju do školy a tak natočím vám pár záběrů ze školy s tím, že nebudu ukazovat tváře a tak ohledně nějaký takovýho toho soukromí a víte jak a uvidíme. Jinak dneska se těším na vlog, mám na to jako docela náladu, takže jako to bude docela sranda a myslím si, že třeba se stane něco dobrýho, že by bylo co natáčet nebo tak. OK, takže já se ozvu ve škole nebo tak. Takže zatím, čau. Já už jsem teďka u mý školy, jak vidíte. Já teďka právě půjdu do šatny a dám si ten telefon takhle, protože prostě se stydím ještě takhle moc před lidmi natáčet. Takže tak. Takže OK. Takže já vcházím do šatny a dám vám pohled z první osoby s hudbou. Dobrý den. Teďka jsem v šatně, tady jsem s drevem. Tak a tak nějak čekáme, než nám zazvoní, aby jsme mohli jít nahoru do třídy a pokecáme a tak. Říkám si docela na to, že je 7:33, tak tady jsme 3. Je 7:33, tak jsme tady 3. Takový trojky ne. Jinak pište mi do komentářů, jak se vám tady ten vlog líbí. A dávajte lajky, odběry, na dislajky se vyserte. Tak no. A já se ozvu. Čau. Máme tady další vstup. Tady jak vidíte, tak tady jsme jenom 4, tam jsou 2. A tady jsou taky 2. Tady s Adolfem tady jsme. A pomaličku budeme pokračovat do třídy a tak. A já vám asi natočím zase pohled z první osoby a uvidíme, takže uvidíme se, takže zatím odpůl. V dalším vstupu tady už přišel Crazyman, nějaký hotový chudák, asi má krámy. A tady je Aidan. No a Krejzoš, který není pořádně vidět. Tak, takže se uvidíme ve třídě. Kolabunga. Takže jdu ze šatny, pokračuju do třídy a pohoda. Takže tak.
Já si nechal doma papír. Bacha. Ne, to nemám. Tak a já jdu na Facebook. Třídě. Tady zašem. A tak. Dneska to je jenom takový krátký. Čau. Dneska to je jenom takový krátký sestřih ze třídy, pač tady dneska není ani moc nálada, který si jmenově vůbec není dobře, Vendulka tady nemluvka, Adam, prostě tak, no. Prostě tady taková nálada blbá, no. A já se ozvu teda venku, až půjdu ze školy, takže se zatím mějte a zatím kolabunga. Lidi, pokračujeme ve vlogu, já právě jdu z jídelny, tady jsem ještě nešel, takže pro ty, kteří to tady neznají, tak jsem u policajtárny a jdu do Kvanta, jdu si koupit nějakou sváču, pití, energiáček a tak. Jak už jsem říkal, tak Kvanto mě sponzoruje a sponzoruje mě dobře, takže tak. A teda my pokračujeme teda k vlaku, jak už jsem říkal, ve vlaku nastoupíme, protože já vždycky jezdím ve 2 hodiny. A teď jedu ve 2:33 a vlastně se napojím na ten vlak, kterým jezdím, když jedu ve 2. Akorát když přijedu do Hradce, tak budu mít 5 minut místo 30 na přestup. Takže je to pohoda a tak. Takže se mějte a užívejte a já se vám ozvu po cestě. Takže zatím čau. Takže už jsem říkal, tak já pokračuju po cestě. A co jsem chtěl říct? Takže, co jsem chtěl říct? Chtěl jsem říct to, že určitě víte, že se mnou často natáčel Crazy Man. No. A Crazy Man by měl tady ty jako prázdniny velikonoční, by měl dneska, zítra, pozítří, nějak tak, by měl vydat reakční video na jednoho kluka. Pač já jsem mluvil s Jakubem a Jakub říkal, že aby jsme prostě neměli válku jenom my dva, jak říká teda to, jeden kluk, tak on chce na něj natočit reakční video, rozhodl se čistě sám od sebe, abyste si nemysleli, že poštvávám lidi proti němu, jenom abych já byl ten dobrák, ale rozhodl se sám od sebe, řekl, že na něj natočí reakční video a na moje a řekne tam různý ten názor a tak. Takže já se vám potom ozvu, takže zatím čau. Takže lidi, právě jsem v Rychnově nad Kněžnou, jsem na nádraží, čekám právě na vlak, který jede ve 14:33 a je 14:21 a ten vlak jede přímo do toho, do Hradce Králové, takže nebudu přestupovat, ale jedu sourákem. Takže asi tak. Koupil jsem si něco dobrýho, koupil jsem si energiák, rohlíky, něco na rohlíky a kolu, takže budu posilněný, budu happy a tak. Tady jak vidíte, tak za mnou je nádraží a já budu nastupovat tady. Takže tak, no. Takže já se vám ozvu dál po cestě a přeju vám, ať si tenhle vlog užijete. Takže zatím čau. Mango Express Ráden, zdar lidi, vítám vás u dalšího vstupu. Teďka jsem právě ve vlaku, už jedu osobákem, pokračuju právě do Hradce Králové, je právě 2:36 a my spěcháme do Hradce, aby jsme stihli ten vlak, protože ve 3:26 mi to jede a měl bych přijet za něco kolem 6:10 nebo nějak tak. Takže, OK, já si tady ulamuju rohlíky, pač já rád mlesám a tak. To je jedno. A vy se asi
pomalu. Pardon, já si položím na chvilku telefon. Takže my se asi uvidíme u dalšího vstupu. Pak asi jo lidi, uvidíme se u dalšího vstupu s tím, že budete mít teďka kousek zase přírody s písničkama a tak. Takže já se s váma loučím a s váma lidi. Ne, to používám frýsku. Prostě se s váma loučím a uvidíme se u dalšího vstupu. Prostě to poznáte, prostě se za chvilku uvidíme, takže zatím kolabunga! Ještě jsem chtěl podotknout, jestli mě pod tohle video někdo napíše, že dělám pořád ty samý vlogy, jako do Liberce, do Rychnova z Rychmona. A prostě já na Facebook jsem proto psal, jestli chcete, aby jsem dělal vlog z cesty. Kdybyste mě napsali, že ne a převládalo by třeba 3 ne a 2 ano, tak bych neudělal to. Ale vy jste mi napsali, že ano, takže si potom nestěžujte. A jinak přeju krásný den. Takže jinak já už teďka budu skoro u Častomovic, tady ten vlak přímo pokračuje do Hradce a v Hradci přestoupím přímo na rychlík, takže to bude sranda, pohoda a tak. A jejda. A takhle no. Takže já se vám ozvu dál po cestě, užijte si vlog určitě a do komentářů mě potom napište, co byste jako, jestli se vám to video líbilo a tak a co byste třeba na tom videu změnil nebo tak. Já vám to říkám sice v každém videu, ale nikdo mi ještě tam nic nenapsal nebo pořádně ne. Takže mi prosím do komentáře napište, jaký si myslíte, že dělám vlog, jestli tam je na to něco špatně nebo tak a pohoda. Takže my se uvidíme u dalšího vstupu. Zatím, čau. Právě teďka už pokračuju, jedu z Hradce předměstí a jedu do hlavního nádraží a tady je společnost DHL Kavion a kam tam jdeme? A my takže my teda pokračujeme do hlavního nádraží, přijedeme na nádraží a budu přestupovat s tím, že vám tam hodím hudbu. Tak no, takže já to budu udržovat, OK, a mějte se zatím, čau.
koncert. Takže já si mám pauzu pozorně, pač mám strašně málo baterky, tak budu dělat jenom krátký vstupy, takže to ani možná nebude půl hodina. A jestli jo, tak jo. Takže tohle to je takový krátký vstup. A já mám tady kolu. Máme tady Coca-Colu. A koštuju 106. Takže já se budu zatím dál. Tak zatím. What do you guys think makes a really good music festival? Tits! Oh my god! Yes! Fucking tits! Yes!
God Express Rades. Nazdar lidi, právě jsem teďka přijel do Liberce Roflice, pokračuju teďka k přítelkyni. Jak vidíte, tak tady vedle mě nalevo je ten vlak, kterým jsem přijel. A tak. A my teda pokračujeme k té přítelkyni, jak jsem říkal. Cesta byla docela dobrá. A potom to všechno shrnu ještě v posledním vstupu, což bude doma. A tak. Takže asi tak, no. Tam si jde autobus 13. škola Kateřinky, který má docela hezký potisk, ale nestihl jsem vám to ukázat, to je jedno. Jinak tady vidíte, já tady vystupuju pod mostem, jak bezdomovec, to je jedno. OK, takže my se teda uvidíme při posledním vstupu, což bude poslední vstup u přítelkyně, takže to bude pohoda. A zatím čus. Takže nazdar lidi, tady ten vlog je už u konce, děkuju, že jste se na tenhle vlog podívali a moc jsem si to užil, tady ten vlog natáčet, moc mě to baví, určitě mě napište do komentáře, jestli byste chtěli další takovýhle ty vlogy a tak. Každopádně sdílejte, komentujte, dávejte lajky a hlavně odebírejte. A já se s váma budu těšit budu se na vás těšit u dalšího videa. Hlavně děkuju, že jste se na tenhle vlog podívali. A jak jste si určitě všimli, tak tady ten vlog bude nějaký kratší, protože jsem dělal jenom krátký záběry. A vy mě napište, jestli vás bavili spíš, když jsem dělal ty dlouhší záběry, co jste viděli, 2 vlogy takhle udělaný. A nebo prostě vás baví takhle, když udělám jenom krátký záběry a nemá to třeba jenom 30 minut, protože podle toho, co jsem poslouchal lidi, tak kolikrát je to ani nebaví, protože si tam přepínají, řeknou si, ježiš, 30 minut budu koukat na nějakýho smrada, jak tam jede ve vlaku. Tak mi napište, abych dělal když takhle kratší záběry nebo tak. Takže OK lidi, já se s vámi budu těšit na další normální video nebo nějaký vlog a uvidíme se u dalšího videjka, takže se zatím mějte a kolabunga.